Tego. Nejak sa zatočí. Ako sova. Vieš, že pozeráš sa do predu a celé telo sa ti otočí okolo. To si zlomili DS. Crazy. No asi třikrát, no. Palas? Je to daleko. Takže max třeba jeden tým. Tady by zaujíta. Malý. Jo, je. Malinký, do píči. Tady je motorka. Běžte někdo pro motorku. Dva a... Jošku, běž na tu motorku, na žlutou. Ne. My tam nevlezne, my jsme... Tři, proč tam... Ježiš, jdem já tam. To je tak, já mám, no. Hej, Joši! Já jsem vysoko, já jsem dal padák. Proč jde... Dobře. Dobře jsi to stočil. Jožko, klesaj. Chodě. Ok, tak já jdem. Chceš od vás? Ne ty vole, nech mě tady. Ne, já na něho čuměl vole, jak se tam točí jako kača. A čumím na něho a čekám, a on se otočil a šel na něm. Na dobrý směr, paráda. Nikdo nepadal, že? A půjdu také drobí lidi a tak pojďme. Je strašně daleko od lidi. Někam, ale takže paráda. Ježiš, člověk zobere milion věcí, ale nie je to, co chce. Pičo lagy, kurva. Takže mám 50 milisekund ping. Co to je za chuja? Sorry. Nie. Ježíš, holo, nechcem. Ještě tady je skoupu. Tak jak najdeš šeskovu. No tady, počkej. Tady. Ajdečko, paráda.
Čo zbierate, aké zbrane? MK12, kdyby našel. No to je osmičku. Zobereš mi ju? Či sa ti, okay. Či sa ti nezmestí? Vezmu ti. Tak mi ju označ, zoberem si ju. Označujem trojku, baťok navýša. Idem si po ten trojkový baťoch a po tú osmičkovú skópu. Oranžová je osmička, hej? Da. A žluté je šestka, ale môžeš mi ju zjít. Dobre, berem ti tú šestkovú. Ďalší baťok trojkový máte už. Baťúžek. Ty to MKčko si našiel, jedno je pri mne. Nechce jeho zasradej ty vole. First aid mám i 10. Nechce co s ním dělat. To vyhoď. No, pokud vole, máš zase 600 nábojů vole. Nemám kurva držubu. Sereš mě už s tím držubu. Tak ty pek, tak to je moje věc. Má na blízko, na zbraň vole 300 nábojů, na dálku vole do zbraně má další vole 200 nábojů. Proč by to měl 200, maximálně 100 vole. Proč by to měl 200? Našel někdo, dobré, jdem si před tu onu, po ten trojkový baťoch. Je tady, na rohu. Je, hej. Dík. Nejakú M24 alebo... Ale MK12. MK12 je tam? Tady no. Ty máš majky nebo co? Co? MK12. A jo, vemu. Akorát tady si zápasím s místem. Ale M24. Môžem si ju zobrať? Tak jasne. Okej. Okay. Oranžová, hej? Dobre. Ten trojkový baťok už máte, už ho môžem kiknúť. Hej. Ja nemám. Na modrej je, Speedy, na modrej. Aha, ja tady to zaposlím s místem. Dobre. A opodiaľ ďalšia budova, od nej je ďalší trojkový. Okay. Stačí mi jeden. Ale nechá tady tlumič, ty vole, neřekne. Hej, aký? SR a DMR. Ne, kecám, AR. Jo, na všechno je. Ne, není. AR a DMR. No ja už potrebujem na N24 zásobník a hlaveň. Tu máš karku, na ňu zásobník je potrebuješ. Karko nechcem. Keby bol nosi na gun, nepoviem nič, ale... Ty vole, ide to úplne to samé. A-a. Ja zase s Mosinom neviem strieľať vôbec. Ja viem. Má to fakt, to má úplne stejné hodnoty. Kde bylo co? Ale si krytký. Kto chce tu šeskovú skoupu? Chcel? Ja som chcel. OK, ne. Kde je osmička? A Crazy, ty si mi tady něco házel? Co? Jo, MKčko, MK... To tam někde bylo. Dobre. Chci se mi až prdel, ne? Já si zase posral ta grafika, ale se zase... To MKčko je kde? Yes, našel jsem zásobník do N24. Už iba hlaveň mi chýba. Nemám miesto na miliardu boostov, čo sú tu? Boostov mám tiež dosť. Mám 10, 5 prstov a 1 AED. Ja mám ten veľký... Crazy, ty si říkal, že tady niekde MKčko?
Jo, bylo tam káčko. Já nevím, kde teďka je. Říká, spadla mi hravule. To bylo venku nebo vevnitř? Jede venku. Myslím, že bylo pod střížkou, byla to jako ta stěna s tou střížkou. Nebo to para, byla to stěna s tou střížkou. Myslím, že to byla proražená stěna. Ještě u toho, nebo nedaleko od toho. Bacha, už se z vás můžu jít ľudia, kteří utíkají do zóny. Máme tu, našel jsem padák. Tak můžeš. Mám ho, berem ho. Můžeš hodit asi. Půjdem dozadu někam. Nevím, se stretíme a pustíte ho. Já protože to je MKčko. Já jsem to viděl 4 minimálně. To bylo po mně. Bočí. Hej. Poznač polovu. Další je hore. Na modrej. To je daleko. Aha, dobrý. Do trojku byl ve stupen čurák. Jsou mrtvý? O, počkej tam. To nie sú boti. V tom smoku už nie sú boti, no. Neviem, či nejdu na close. Knok? Jeden. Smouku? Na, někde na... Na levo od zelené. Na close, pojďte už. Nebudem se s ním srát. Knok? Asista, dobré. Easy, vole. Okay, pojďte k sebe. Počkej, lutuju si. Mal tam někdo flash hider na odstrelovačku? Alebo tlmič na odstrelovačku? No vidím. Tam kde si ty speedy, tak tam jsou ty mrtvory, hej? Ne, tam ne. Jo, tak jak jsem, v tom smoku, jak hoří to auto. Mhm. Ondry spíš, že tady mám jednoho. Ještě. Jo, je tady flash hider. Ten čašek má flash hider. Dobre. Já jsem si zobral. A jsou si secretky. Máš? Ano. Co to říká dávno. Sakra, treba najít budovu, čo má plachtu na sebe. Na čo? No, jo, on má klíč. Hoď ten parák zatím. Jo. Ať doletí. Zatím. Uvolní se ti místo. Jo. Otváram padák. Máte dosť healov? Jo. Hej, tady nikdo nemá MKčko. Kolik je? Já jsem našel 3 mrtvoly. Pojďte se připojit. Au, no. Ten dom s tým... Oni neviem.
Nie, tu je plíčina. Tak sú pažiny. Okay. Okay. Tak na modru. Pri tom compounde oproti nám je auto. Behajú tam ľudia. Na modrej. Ideme ich mrknúť? Tak počkaj, nech všetci dropneme. Nech ho tam sám. Ďalšie auto, vpravo, vľavo. Crazy, máš pitky? Mám, no, trošku. Trošku 200. Auto z... Záda. Že mrtvý. Kde střílel, bo máš? Modré. Viacerých stran. Auto po pláži. Na SEčko. Někde z modrá, ale dneska mám přesně. Jako jo, můžu dělat pár nabudu. Jako pět a krávy. A jo, vidím, nechci když tak. Ještě. Auto. Záda. Tady je vnitř, dole. Zastavil. Jasně, vole, píku jak kreten, vole. Počkaj, hodím tam smok. No, ne. No, ten už Jožky hodil. Dobre, dvíham ťa, stoj. No, klikom. Tada. Máš hily? Jo, jo, dobré. Tu máš ešte tri. Kde sme došli? Tu na close? Gelička, tam za dve sme přestali. Oranžová, hej, si vravil. Dá. Tento strom... Rík, už niekoľko říkam ďalová. Jeden dead. A nieco hodil niekto? Ja tu mám medkity, ak chcete. Mám ich 8 navyše. Nahoře, je tam, běží zleva, crazy. Jo, viděl jsem ho, ale v nich jde. Hovorte farby. Teď. Ale, no. Bože, že on na 590. Tak to bacha, no. To je dobré. Bacha crazy. To je jo. Dobrá. No. No, tak jak dlouho jsem mohl lazit. Oj. Krásný granát. Jsou mrtky, vole, skurvené, ty v tom baráku. Tu máš healy. A, dobré. Je sekundu. Nedvíhajte ma. Pojďme dolů, pojďme dolů, hoši, pojďme. Jdeme se posunout. Ja tu kokot vidím. To je niekto taký? Niekto? Tady naľavo, tady naľavo, dva, tady naľavo. Tady zprava, tady tu je zprava, tady zdola. Ten je mŕtvej, ti sú mŕtví ti nahoře. Idu na close, na close. Idu na close. Ustupujem.
Budu mať high ground. On žije, vole, to jdi do hajzlu, mrdák, vole. Se... To je píča. Ty vole, zostali ma. Teraz som sa mohol revivenúť, sakra. Týpek v gilíčku, ty pičo, tak sa schoval za mŕtvolu týpka v gilíčku. Nice. Ježe, čo ma zabilo? Kurva, ikedičko, postojím mi si tam. Aha, krása. Radí, dobre bude. Idem si zapáliť a zavolať priateľku, mi volala priateľčka. Mhm. Tak ak chcete, choďte si po vodu, alebo čo, ja budem 4 minúty preč. OK. Idem pozrieť deadcam. Že mm-hmm. Mám nejaký medaily. Nejaký medaily. Drm. Že zabijí dva enemies v single meči s granátem nebo s molotovem. Že jak jsem mohl dostat, vole, v single meči, když zbere single meč. No, jako jeden zápas, tady v tom zápasu, protože jak jsme tam třetí byli v té...